Krajní divu Martin Horský má podporu domácího publika příbramské sportovní haly. Jenom abych dokončil tu myšlenku, tak Milan Šimonovič právě první zápas v roce 2014, pak 15. Potom se do klece vrátil až v roce 2019 a tedy před tímto zápasem v červnu 2022, takže má velké, kromě tohoto zápasu má mezi svými dueli velké rozestupy a jak jsme slyšeli, stále čeká na první tu profesionální výhru. Uvidíme, jestli to bude právě teď. No, tak tady bruslí a tady to. To vypadá na rychlý konec. Padá na rychlý konec. Mohl být krásný arm triangle, ale myslím si, že potom, co dostal rán teďka, tak to úplně nenaskočilo. Tady Šimonovič podle mě sbírá síly. A ví, že se mu do toho postoje úplně nechce. Nechal úplně krásně vlíst Martina Horského nahoru. Téměř bez obrany. Martin Horský mu tam furt znepříjemňuje to ležení úderama na žebra. Martin Horský určitě bude chtít zápas ukončit brzo, protože Šimonovič dost laxně leží na zemi a v podstatě se jenom brání, takže jakmile dojde ke zvednutí Martina Horského, tak to začne, což může být právě teď. A je konec. Máme tady konec. Došlo k pár úderům a podle mě už Šimonovič na začátku trošku ztratil vítr z plachet už jenom po těch pár úderech, kdy zabruslil a pak už vlastně to byla jenom pouhá obrana. Tady to uvidíme. Tady už bruslil. No prostě jako laik se může divit, že vlastně po té ráně hned ten soupeř takhle zabruslí, ale prostě 93-kilová rána je prostě jiná rána. Neuvěřitelná jízda, další profesionální zápas je za námi. A dominance jednoho z borců byla natolik evidentní, že ani samotný vyhlášení možná nebude tak moc napínavý, co si budeme. Neuvěřitelná mašina. To, co Martin předvedl, bylo neskutečný. Poprosím velký potlesk pro oba dva naše bojovníky. A vás asi nepřekvapí, když vyhlásím, že v prvním kole, ve druhé minutě a druhé vteřině na TKO údery vyhrává Martin Horský v červeno! Zápas do 93 kg máme za sebou. Vlastně devátý zápas z dnešní karty. Původně těch zápasů mělo být 11, ale... Gratulace. Včera jsme se spolu bavili a když jsem s tebou šel do backstage, tak jsi mi říkal, ukončím ho v prvním kole. Co jsi na něm viděl, nebo proč jsi to myslel? Jsem si teďkon o rozjistější v těch zápasech, než předtím mám natrénováno jak zem, tak i postoj a cítím se na to prostě teďkon. K-
Každopádně si dodržel svého slibu. Zajímá mě jedna věc. V minulosti si vážil 160 kg, neuvěřitelných 160 kg. Zajímá mě, jak se cítíš dneska oproti té minulé zápasové formě. Jak se cítím, nebudu říkat old spice, ale cítím se na 80 kg lehčí. Tak si to představ. Neskutečný, opravdu velký respekt. Jediné, co nakonec chci po tobě, aby si řekl něco na závěr, poděkování fanouškům, cokoliv, co chceš říct, tady to máš. Jo, díky, díky. Díky vám všem tady, přibudáme. Těšil jsem se sem, přišel jsem, že je tady super publikum, děkuju. Je to pravda. Poděkuju tady klukům z Primátu, Bechťáky, poděkuju za to, že má nervy. Poděkuju z Nojmu, kam jezdím do džimu trénovat zem. Poděkuju samozřejmě mojí přítelkyni Míše. Ten zápas jsem chtěl věnovat našemu zatím nenarozenému synovi. Děkuju rodině, děkuju rodičům, mý přítelkyni, že nám stojí. Díky moc všem, díky, super. Míšo, pojď sem. Dámy a pánové, Martin Horský. Potlesk pro Martina.